Čau, já jsem Zvířeček a vítám vás u dalšího videa a omlouvám se za to přesvětlení. Ale právě jdu ze školy, tak jsem si řekl, že bych mohl natočit nějaký video a dneska to bude takový video nereakční, já nevím, jak bych to řekl, popsal, ale asi to bude video takový, že vám řeknu, co se mi předevčírem přihodilo. No, takže předevčírem jsem měl šíleně blbej den. A stalo se mi to, že my máme doma takový plechový schody. A fotku vám hodím na konci videa. A no, já jsem šel zrovna se psem ven, protože on se po těch plechových schodech bojí. Tak jsem ho musel vzít a no a cože se mi nestane, schody byly mokrý, protože jsou samozřejmě plechový, tak to klouzalo jak prase. Byly mokrý, no a co ty vole, já se sklouznu jak po klouzačce, takže úplně píčo, to bylo na mrtku, ale no a to by bylo pro tohle video všechno. 4,5 hodiny jsem byl u doktora, aby bylo upřesněno. No a